ahoj, vítám tě u dalšího videa a v dnešním dílu vytvořím záložku. Budeme potřebovat bílý papír, půlku barevného papíru, fixy, tušku, nůžky, no a samozřejmě lepidlo. Nejprve použijeme půlku barevného papíru. Vytvoříme z ní čtverec. To uděláme tak, že roh přehneme k delší straně. Použijeme tušku a obkreslíme hranu. Vezmeme si nůžky a vystříhneme. Přehneme na půl, tak abychom uprostřed vytvořili kříž. Necháme ohnuté a vezmeme rožek a ohneme jej dolů. Krajní roh ohneme ke středu. Stejně tak i ten druhý. Opět vezmeme ten stejný roh, ale tentokrát jej ohneme nahoru k hornímu rohu. Druhá půlka úplně stejně. A teď ta nejtěžší část. Rožek ohneme a vložíme jej do kapsy, která nám tam vznikla. Ještě jednou a pomalej. Roh ohnu směrem nahoru a v místě, kde se ohýbá, jej ohnu směrem dovnitř kapsy. Druhou půlku uděláme úplně stejně. No a záložka už by mohla fungovat. Ale my ještě nekončíme. Vezmeme si bílý papír a nakreslíme si oči a zuby. Pokud vás napadne cokoliv jiného, kreativitě se meze nekladou. Vezmeme si nůžky a vystříhneme. Ještě očím dokreslím zorničky. Rozmyslíme si, jak tam části chceme mít naskládané. Použijeme lepidlo a přilepíme. Zuby natřeme z vrchu, vložíme ji do kapsy a připlácneme. No a máme hotovo. Já se na vás budu těšit zase někdy příště. Zatím čau.